Symboly jsou jazyk, co nám pomáhá poznat minulost. Jak se říká, obraz vydá za tisíce slov. Ale jakých slov? Vyložte mi tenhle symbol. Kdokoliv z vás, první, co vás napadne. Nenávist, rasismus. Ku Klux Klan. Ano, ano, zajímavé, ale ve Španělsku by s vámi nesouhlasili. Tam tahle roucha nosí kněží. A co tenhle symbol, znáte ho? Zlo. La fouche du diable. Anglicky, prosím. Čertovské vidle. Nebohý, mocný Poseidon. To je jeho trojzubec. Pro miliony lidí ve starověku symbol síly. Teď tenhle symbol. Víra, křesťanství. Ne, to je egyptský bůh Horus a jeho matka Isis, staletí před Kristovým narozením. No a to, jak nahlížíme na svou minulost, ovlivňuje naši schopnost pochopit přítomnost. Takže, jak vlastně oddělíme pravdu od smyšlenky? Jak napíšeme své příběhy osobní i dějné? Jak definujeme sami sebe? Přemýšlejte, jak lze proniknout roky zkreslených dějin a nalézt prapůvodní pravdu. Toho se dnes pokusíme dopátrat.